Ahoj lidi, zdravím vás u dnešního videa. Už nám otevřeli Malou Lantu, takže už můžeme jezdit na Malou Lantu, takže si můžeme užívat krás Malé Lanty a hlavně můžeme jezdit do naší oblíbené restaurace Lantas Café na úžasnou kávu a úžasné sendviče. Takže dneska jsme se poprvé po dlouhé době vydali do Lantas Café na úžasné jídlo a kávu. Jinak pro ty, co nás s Pijou ještě neznáte, tak já pocházím z Moravy, z Kroměříže. Jak jsem se dostal do Thajska? No, přes potápění. Já jsem pracoval a žil 5 let v Irsku po škole, tam jsem se odstěhoval. Plánoval jsem, že tam budu jenom 2 měsíce na letní prázdniny, abych si něco vydělal a trošku se zdokonalil v angličtině, ale trošku se to protáhlo a zůstal jsem tam 5 let. Zalíbil se mi ten život nezávislý. Samozřejmě rodina, přátelé chtěli, aby se vrátil, ale mně se líbilo být samostatným a vydělávat peníze, které vůbec nebyly nezajímavé. No a na konci svého pobytu v Irsku jsem objevil potápění, jsem objevil kouzlo potápění, tak jsem se dal na potápění. Udělal jsem si v Dublinu ten základní výcvik, pak pokročilý výcvik, no a pak jsem přijel na západní pobřeží Irska, kde jsem vlastně začal pracovat pro potápěčskou základnu, kde byl i takový hotýlek a restaurace. Byla tam takové zázemí prostě pro potápěče, aby přijeli kdekoliv z Irska na víkend a prostě celý víkend se potápěli. Měli 2 lodě, měli traktor, Zetor z Čech. Teď jsme tam řídili a používali na vytahování lodi z vody a zajíždění z lodí do vody. No a tam jsem za 9 měsíců těžkou prací a učením jsem se dopracoval až na instruktora. Někteří z vás můžou říct, to je strašně rychle, to je žádné zkušenosti, nic. Zkušeností tam bylo plno. My jsme každý víkend jsme měli spoustu zákazníků. Potápěli jsme se s nima, plánovali jsme s nima potápění, řídili jsme loď, plnili jsme flašky, no prostě dělali jsme všechno okolo potápěckého centra. No a po absolvování tady toho programu jsem se vydal do Egypta, abych nabral nějaké zkušenosti v praxi. V Egyptě bylo krásné potápění, úžasná barevnost pod vodou, miliony rybiček. První skok do vody v Egyptě pro mě byl prostě šok, to bylo nádhera, to bylo v akvárku, to se prostě nedalo popsat. No a pracoval jsem tam pro Čechy, napřed na souši, potom na lodi, a pak zase na souši. Egypt mě nadchnul, co se potápění týče, ale ten zbytek, ten život s těma Egyptěnama nic moc. Takže tam jsem dlouho nevydržel. No a pak jsem odešel do Thajska. Tam jsem našel českou základnu na Kolantě, takže jsem byl napřed na Pipi, tam jsem pracoval v thajské základně, kterou vedl Angličan.
a hledal tam Čecha, tak jsem ho kontaktoval, vzali mě. Ale tam to spíš bylo o prodeji potápění než potápění. Což mě nebaví. Mě nebaví prodávat něco. Tak jsem hledal a až jsem našel tu práci na české základě na Kulantě. Tak jsem se přesídlil na Kulantu a nastoupil jsem u Čechů. První sezona byla krátká, protože jsem se přesunul téměř na konci sezony. Takže jsem se jenom rozkoukal. No a další sezonu jsem přijel na celou sezonu. Takže potápění super. Ne tak hezké jak v Egyptě, ale voda teplejší než v Egyptě. A prostě lepší než Egypt, lepší než Irsko. A úžasný ostrov, úžasný lidé, nejlepší jídlo, však to znáte. Takže prostě Thajsko a Kulantu jsem si zamiloval. Poznal jsem přes internet Piu, kterou jsem pozval, aby přijela a pracovala se mnou na té samé základně. Tak se sem dostala Pia. Pia pochází ze severu Thajska, kousek od Chiang Mai. No, takže jsem potápěl, Pia pracovala v rezortu, začínala jako uklízečka, později se vypracovala na číšničku, dělala na baru, no a potom začala dělat s papírama v kanceláři. Pak se přesunula do německé základny, kde dělala recepční. No já jsem se přesunul k Polákům, pak jsem se přesunul k těm Němcům. No a teďka jsem tak nějak s potápěním pomalu přestal, začal se věnovat šnorchlování a prostě Čechům a asistenci Čechům a cestovní kancelář, výlety na longtailu. No a plánujeme spoustu dalších věcí. Pronájme motorek, údržbu nemovitostí. Pia je strašně opatrná na covid. Všude nosí masku a používá gel. Já tak opatrný nejsem. Já vím. Tak po dlouhé době jsme přijeli do Lanta Café. Po dlouhé době protože Lanta Noi, kde se Lanta Café nachází, tak byla uzavřena kvůli covidu. Byla uzavřena tuším od 10. dubna. A tuším, že před 5 dnama, před týdnem ji otevřeli, takže jsme se vydali do naší oblíbené restaurace Lantas Café, kde dělají ty nejlepší sendviče a tu nejlepší kávu. Takže objednal jsem si svůj nejoblíbenější ham and cheese sandwich. Je to zapečený sandwich se sýrem, se šunkou a je tam nějaká zelenina, salát a ta nejlepší omáčka. Na té omáčce si zakládají. Je to směska majonézy a hořčice, podle mě. Tak jdeme chutnat. Výborné, jako vždy. Šupavé. Vypadá to, že je to osmažené se sýrem. Pia si dala fish and chips. Vezmu jeden hranolek. Máme výborné hranolky. Vždycky tady mají výbornou čerstvou zeleninku. Doporučuji rajčatový salát si tady dát. Mají strašně dobrým dressingem. Jinak, abyste si nemysleli, nedělají tady jenom pouze jídla pro farangy. Vaří tu i thajské jídla.
Ale ty si dáváme na lantě. Nejlepší káva. Karamel macchiato frappe. Jinak mají tady tabuli černou na psaní vzkazů křídou. A hodně často se tady stává, že tady vidím české nápisy z různých českých měst. Hodně Čechů sem jezdí. Lantanoj je hodně oblíbená u Čechů kvůli tomu, že sem jezdí strašně málo turistů. Nejsou tu jarní závitek. Nejsou tady davy turistů. Nejsou tady ubytovací zařízení. Je tu vlastně jenom jeden resort, ale tam se nikdo neubytovává. Takže Lantanoj je krásná příroda. Dlouhá prázdná pláž na západní straně a krásné panoramata a ostrůvky na straně východní. Takže podle mě Lantanoj je mnohem hezčí než celý národní park Maják na jihu, kde se platí vstupné a kde je spousta turistů, Číňanů, otravných opic. Ale samozřejmě to je věc názoru. Kdo má radši klid, tak se vydá na Lantanoj. Jinak na Lantanoj není ani jedno 7-Eleven. Jsou tady jenom malé minimarty, kde se dá koupit pití. Dá se koupit nějaké občerstvení. Ale není to 7-Eleven, takže kdybyste si chtěli koupit něco 7-Eleven, tak si kupte, než se vydáte na Lantanoj. Soon we have local trekking. Trekking. Here we do it with King. Jo? To mi Pia teďka říká, že na sezónu plánují majitel tady Lanta Cafe a jeho kamarád, který je majitelem potápěckého centra na Lantě, tak plánují udělat trekking. Treky tady džunglí na Malé Lantě. To by mohlo být zajímavé. Já jsem plánoval, že rozjedu něco podobného, ale na kolech. Že budeme jezdit po Malé Lantě na kolech a budu ukazovat turistům krásy Malé Lanty ze sedlá kola. No, nějak to zatím neklaplo, ale snad to klapne. Měl jsem... Tady vidíte ty vrstvy. Nevím, jestli to zaostří. Like this. Měl jsem hodně práce s výletama na longtailu. Takže nějak nevyšel čas na ty výšky na kole. Snad v příští sezóně. Tak co piješ, šmakuje? Dobrý? Výborně. Výborný? Už se těším na ty komentáře. Ty nám zase děláš chutě, co nám tu zase děláš? Vy mi zase můžete udělat chutě s řízkem a se svíčkou. Ne, že bych si neuměl udělat řízek, ale není to ono.
they can suggest us also where they want us to go in Lanka. Pia říká, by vás chtěla poprosit, kdybyste do komentářů mohli napsat, co byste chtěli vidět ve videích. Co byste chtěli, aby bylo obsahem budoucích videí. Abyste nám dali nápady a návrhy na natáčení dalších videí. Apart from what is the weather today, they can drop any question. Kromě videa o počasí, jo. O počasí nejsme rosničky, takže o počasí videa natáčet nebudeme. Maximálně na začátku každého videa vám můžeme říct, jaké je dneska počasí, ale těžko se dá předpovědět, jak bude zítra, jak bude za měsíc, jak bude příští rok nebo příští sezónu. Včera pršelo ráno, pršelo večer, pršelo skoro celý den, ale dneska ještě od rána nepršelo, je zataženo, chvilkama slunečno. To je prostě počasí nízké sezóny. Nízká sezóna začíná od května a vleče se až do září, do půlky října, kdy se nedá moc předpokládat, jak bude zítra, jak bude za týden, protože fouká vítr od moře a jsou vlny na pláži a jsou naplaveniny a člověk nikdy neví, co ten vítr od toho moře přinese. If they have any question about Koh Lanta, about anything, drop the comment, see what we can do. Kdybyste měli jakékoliv otázky ohledně Koh Lanty, tak nám stačí napsat zprávu nebo komentář na YouTube. If you never been to Lanta, just follow us because we have so many things to tell you. Pokud vás tady ty videa zajímají, samozřejmě, tak dejte odběr a klikněte na zvoneček, abyste nezmeškali žádné další videa. Budeme se snažit přidávat videa jednou do týdne. A vypadá to, že dneska sprchne. Ale to nevadí, aspoň budeme mít čas na přípravu těch videí a stříhání. Jinak kdyby vás třeba zajímalo prohlídka nějakých rezortů, o kterých třeba přemýšlíte, že byste si tam zarezervovali ubytování, tak můžeme udělat to, že nám napíšete a my kontaktujeme majitele nebo manažera a domluvíme se a zajedeme tam a natočíme video. Tak to vypadá strom chlebovník, na kterém roste jackfruit, český žaký. Tak to vypadá baby jackfruit. Baby jackfruit. Tak, tohle je citronová tráva. Citronová tráva se používá k odpuzování komárů. Vysazuje se tajci si je vysazují okolo domků, okolo baráků, aby odháněli komáry.
A taky se používá samozřejmě na vaření. A tady už vstupujeme do kaučukovníkového sadu. Zrovna tady vysekali trávu. Tak to vypadá. Ten strom se začíná nařezávat od nějakého 6. 7. roku věku. Vtajci vstávají v 5, v 6 ráno a nařežou to a pak to skapává, ta míza, ten kaučukovník skapává tady do toho kelímku a až jsou plné, tak se vylévají do sudů a pak se to různě zpracovává, než se to zaveze do fabriky. Tak tady máme další chlebovníkový strom a tady už je vidět plot obrovský jackfruit. Podíváme se na něj. Tady je jeden u země. Ten už vypadá, že je přezrálý. Dávají okolo ty plastové sáčky okolo toho a pytle na ochranu proti hmyzu. A tady je další ve stromě. Wow. Tady je obrovský. Tady můžete vidět, kolik sem jezdí Čechů. Pardubice, Třešňová, Teplice, Meziboří, Slovensko, Hodonín, výborné Slovensko, Praha, Savaríka, Savarí Mai, Ahoy! Savaríka. So long time no see, but now Lantanoy is open for us, but not see long time. How was the life here during the COVID? During the COVID, like we know, culture control collective measure. I always stay at my house. Put on the mask and take alcohol gel to go everywhere when we go outside. It's safety. Safety for me and for other people. For safety for family. I see the gel everywhere in 7-Eleven, in Yeah. restaurant. We have a lot of. Yeah, Thai people are very careful about the hygiene. I see. Yeah. And where did you buy mask here in Lantanoy? Or you buy before in Koh Lanta Yai? It's for free. We have, and if you want to buy for a special cotton or something like that, you can buy everywhere. We have to buy everywhere. 7-Eleven, Lotus, or pharmacy shop. So what would you like to say to the people who are planning to come to Thailand after the COVID? After the COVID, like we know, we have a new normal life. We use the life for more safety. But I think it's quite similar with the old life, not different so much. Maybe for Thailand and especially for Koh Lanta, I think it's 90% for safety. Because my family, we always go outside riding a motorcycle around the island, both Koh Lanta Yai and Koh Lanta Noi. It's safety. We go to the beach and running
on the beach, but we still keep distance and use the put on the mask and watching by alcohol gel. Do you go to the beach in Lantanoy? Yes, it's beautiful. More than before COVID. I think it's clean and it's beautiful more than before COVID. Yes. And what is the plan for the restaurant next season? Do you plan something new for the customers, for the visitors? I gonna keep all my best I have, and I also have a new for surprising you when you come back again and just believe me. Do you have enough beer in the fridge for Czech people when they come back? Absolutely. Yes. We'll keep it warm. We'll keep it warm. Because last season was many Czech people. Huh? Yeah. 90% is still Czech. Are they nice? Yeah, really nice. I love everybody from Czechs. Okay, I hope for the best for the next season. That people will realize Thailand is safe and they will have they will want to come to Thailand because it's safer here. I think it's safer here than in Europe. Yeah. What do you like to eat here? What do you usually For order? me, the best here is the sandwich. The sandwich, your sandwich is the best, and Thank you. and the caramel macchiato frappe. That's the reason why I come here. Sotoye. I tried many different things here, but sandwich. It's a grilled sandwich with cheese, ham and cheese, and very good sauce mix of mustard. I think it's a mix of mustard and mayo. Thank you. Very nice to hear. And I will keep my best and go in for best. Do you like the food you cook? Yeah, I love it. I not like it. I love it. I love it. She I can do love also. cooking. She can do also by the order. Like some special Thai dish. She can do also out of the menu. เดี๋ยวค่อยไปตัดไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยไปตัด มุดไปคานไป มาไม่เป็นไรลูก That is saying a fuzzy. Soldier. And you can askน้องขวัญ also what to do around here. What do you think is the best to see and do around here? In Lantanoy. Around Lantanoy. Yeah. For this year, we have a new project for it's like to be activity, a new activity at Got Lanta Noi. And is still surprising. Secret. Secret. If you want to know what is secret, come to Lantanoy. Next would be what would you like to askน้องขวัญ about life, not life, the customer who's coming to her restaurant and like who's never been to her restaurant before.
how far, how to come, how to get here. มันไกลจากลันตาใหญ่เท่าไหร่กี่กิโลนะ อีดอก you know I know ใช้เวลาเท่าไหร่ดีกว่าขับรถมานี่ from if you start from the Sri Lanka bridge now you come here 15 กิโล I know but you can speak with no one about easy and then you translate and check later so how can people get here from Lantayai from the hotel? It's not so close, so how they can get here? The people who want to come to travel at Got Lanta Noi can ride a motorcycle or drive a car, a rental car, or and it's far from Lanta Beach, Sri Lanta Beach, around 15 kilometers. 15 มาคิดที่แม็กพูด 15 kilo from the bridge ไม่บอกเราไม่บอกเป็นกิโลได้ไหมพูดใหม่ได้ไหมแบบรู้สึกเดี๋ยวมันจะยาว เดี๋ยวค่อย ไกล ตัด ไกลเอาแบบแค่ครึ่งชั่วโมงก็ถึงแล้วอะไรอย่างเงี้ย It's about 15 minutes 10 minutes. 10 minutes เนาะ 10 minutes from the bridge. Slowly driving. Okay ask again again อันนี้จะตอบอีกทีนึง how can people find you น้องขวัญบอกด้วยว่าif you cannot find us you can Google or we have Facebook page ตรงนี้นะเดี๋ยวให้แม่ไปใส่ อ๋อแล้วก็ต้องทำ ตรงนี้ โอเค you can put the link for her คนตาน้อย Facebook page คนตาคาเฟ่ Facebook page I will drop here okay 3 2 1 พี่แม็ก you ask me again อะ So the same question if people want to come to your restaurant, how they can find you? The people who want to visit at Got Lanta Noi or at here, if you rent a motorcycle or rent a bicycle or car rental, can drive it all the way down, maybe about 15 minutes from Sri Lanta Bridge. And we will stay at on the left side on the main road. And if you want to come, you can call me first at the Facebook page or Instagram. And also people can find you in Google Maps, right? Google Yeah, Maps. Google Maps. Map me too. Map me. so thank you for your time and I will come again for sure for next Hungary okay now it's your turn So thank you for your time, and I will see you soon for the next sandwich. Okay. say goodbye you in Thai and น้องขวัญ in Czech Sawadee-krap. สวัสดีค่ะอาฮายค่ะ Ahoj. Tak, přijeli jsme domů, protože začalo pršet, takže jsme se vydali z Lanta Noi zpátky domů a po cestě jsme koupili duriany. Máme tady 3 duriany, tady ty 2 menší jsou stejné, tady je jiný. Tady ten větší pochází ze středu Thajska, z provincie Chanthaburi. A tady ty 2 menší jsou tady z Krabi, tady lokální, místní. Rozdíl mezi nimi je cena a velikost. A taky vůně. Vůně je trošku jiná. Tady z těch
menších je takový silnější, já tomu neříkám zápach, já tomu říkám vůně, mě to voní, mě to nesmrdí. Tak. Tady ten větší má 2 kila a prodává se za 150 bátů za kilo. Tady ty menší jsou po kilu a to kilo za 60 bátů. No, takže tady ten velký stál 300 bátů a tady ty 2 malé po 60 bátech každý. Tak. Na krájení durianu potřebujeme rukavici, protože durian má trny na kůži a člověk, kdyby to král bez rukavice, tak by se popíchal, jak kdyby držel ježka. Je to jak ježek, ostré. A potřebujeme pořádný nůž. A jdeme na krájení. Tady vidíme, že už je to trošku předkrojené, a to proto, protože ten prodávající to takhle nakrajuje lidem, aby se podívali dovnitř na ten, jak to vypadá a aby si sáhli na to žluté, jestli to je měkčí nebo tvrdší, protože někdo to rád tvrdší, někdo to rád měkčí. Tak, jdeme na krájení. Já jsem levák, takže v levé ruce mám nůž a pravou na pravou si dám rukavici, abych to mohl chytnout a nepopíchalo mě to. Tak. Tady zapíchneme nůž. Tady vidíme, kde se nachází ten durian. Jo, ty jednotlivé části. Jo, vidíte tady ty tmavé místa? Ty rozdělují ty části té dužiny. Takže musíme ten řez vést tady tím prostředkem. A nezajet moc dovnitř, aby jsme nerozkrojili tu dužinu. Tak jdeme krájet. Začneme odsud. You have to cut from the bottom. You have to cut from the bottom. Tak tento je opravdu tvrdý. It's like you do the chainsaw. Okay, another one, right? Tak jdeme na další část té dužiny. Start from the bottom. Do like chainsaw. It is hard for you It's to do. very hard. Ještě jeden řez. Stejně zase dostanu, že jsem to blbě nakrájel. Tak. Tady asi, jak to bylo nakrojené, tak to zkusíme vyndat první.
make like this. Já se u toho spotím. Co všechno člověk neudělá pro durian. Ten smradlavý z jihu, ten malinký. Au. No, malinký mazlavý durian. Úplně se to roztíká. Chuťově mnohem výraznější. Spousta lidí z toho dělá zmrzlinu, že to rozemelou, nechají to zmrznout a mají z toho takovou ledovou tříž. Nedivím se, že některým lidem tady ten jižanský nechutná. Pio, dej si taky. Tak zase ten z centrálního Thajska, ten větší. Jinak, když ho sežeru strašně moc, tak mě pak trošku pálí žáha. Takže něco na tom pravdy bude, že asi překyseluje trošku žaludek, proto se zajídá tím mangostínem. Tak to by asi pro dnešek bylo všechno, aby se Pia taky najedla. Tak děkuju vám za sledování videa až sem. Pokud se vám video líbilo, tak mi prosím vás napište koment, pište ho prosím přímo na YouTube, ne na Facebook. A pokud by zajímalo tohle video vaše známé, tak klidně sdílejte. No a pokud byste chtěli vidět další videa, které budeme dávat aspoň jednou za týden, tak dejte odběr. Čau!